Přátelé, jsme tady s mým učitelem Timem Mitchellem, abychom vám přinesli možnost online ajurvédské očisty s fazolkami Mungo. Ráda bych vám Tima nejprve představila, pokud ho ještě neznáte. Je nejenom učitelem techniky védské meditace, kterou už 7 let sama praktikuji a kterou jste mohli se naučit nejenom v Praze, kde Tim žil dlouhou dobu, celých 10 let, ale také u nás v Chrudimi, kam za námi rád přijížděl. Tim není jenom učitelem védské meditace, ale je také ajurvédským konzultantem. Více než čtvrtstoletí, 25 let se učil o ajurvédě nejenom v Indii, ale také v Austrálii, odkud pochází a kde se právě teď i nachází. Je také učitelem jógy, studoval u mnohých významných učitelů a jeho způsob předání informací je velmi srozumitelný, velmi laskavý, velmi jednoduchý a nesmírně praktický. Tedy dovolte, aby vám sám Tim představil tuto úžasnou techniku očisty, proč očistu vlastně děláme, v čem nám to může být užitečné, blahodárné a jak nám to může obohatit život. Tim, so it's up to you now. Thank you, Eva. So it's a pleasure to be talking to you. It gets me a little bit closer to your land that's very dear to my heart. Je mi velkou radostí a potěšením, že k vám můžu mluvit, k vám všem v Čechách, zemi, která je mi nesmírně blízká. In fact, this year is the first year in over 10 years where I haven't either been living in your country or visiting your country. So I'm pleased to be there at least in this way. Je to za posledních 10 let poprvé tento rok, kdy nežijí, anebo alespoň nenavštívím Českou republiku. Tedy je to pro mě radost být s vámi alespoň tímto způsobem na dálku. All of my life I've been very interested in the wisdom that comes out of India. Celý můj život jsem se zajímal o tu dávnou moudrost, která pochází z Indie. But this isn't Indian wisdom. This is really wisdom of life itself. Ale toto není jen indická moudrost, toto je moudrost samotného života. And I've studied many aspects of this great ocean of wisdom. A studoval jsem mnoho aspektů této velmi širokého oceánu znalostí. But what I want to talk to you about tonight is particularly Ayurveda, which is the wisdom of living, you know, how to live fully and completely. Ale dnes vám chci povědět něco více o ajurvédě, o vědě, která je o samotném životě, o tom, jak žít život komplexně a kompletně. It's the science of longevity, how to live a long and fulfilling life. Je to vlastně věda a moudrost o tom, jak žít zdravý, naplněný a dlouhotrvající život. And Eva and I have done an online seminar, which you can do perhaps a bit later. But tonight I want to talk to you about a key aspect of health, which is to do a seasonal cleanse. A my s Timem jsme už společně dělali i online seminář o ajurvédě, který si budete moci poslechnout, zakoupit, prostudovat možná později, ale dnes vám chci říci něco o aspektu očisty a proč je dobré dělat sezónní očistu těla. And many will say, well, you know, why do I need to do a cleanse? Because cleansing has fallen out of many modern cultures. A mnozí z vás řeknou, proč je dobré dělat vůbec očisty, proč je potřeba se tím zabývat, protože v mnoha kulturách se to nedělá, nenosí se to. Or we might say modern lack of culture. A nebo můžeme říct, že moderní kultura toto opravdu postrádá.
But if we look at any traditional society, and every religion, at least whose impulse original impulse was always to learn how to engage with life, they all had a cleanse of some kind. Ale když se podíváme na tradiční vlastně sociální uspořádání a tradiční národy, tradiční náboženství, tak každé z nich v sobě zahrnuje určitý způsob očisty. Alespoň ti, kteří se snaží nějakým způsobem člověka zapojit do života, aby žil plnohodnotný život, tak vždy je součástí i sezónní očista. And not even only within human life or culture, as we say, if we look towards the animal kingdom as well, they also used a cleanse or fasting as their primary method if they got unhealthy. A nemusíme se dívat jenom do lidské společnosti, ale když se podíváme do zvířecí říše, zjistíme, že zvířata používají určitou formu očisty anebo minimálně půstu, aby zlepšili své zdraví, anebo minimálně, když se cítí nemocní, tak využívají tyto prostředky k tomu, aby se uzdravili. The animal would just stop eating until it felt better. Zvíře prostě přestane jíst ve chvíli, kdy se necítí dobře a začne jíst až poté, co mu zase dobře je. Eating and converting that food into the nutrient to sustain the body takes up a reasonable percentage of the energy of the body. To, že přijímáme potravu a to, že tělo ji musí proměnit potravu na nutriční prvky, aby udrželo tělo v chodu, aby ho vyživilo, tak ho stojí velmi významné procento jeho energie. And so if we stop eating, or eating certainly in the complexity that modern life does, that energy becomes available to clean and to heal. Tedy když přestaneme jíst, anebo když zjednodušíme jídlo oproti té komplexnosti a velké variabilitě, kterou nám nabízí moderní život, moderní stravování, tak ta energie, která by byla spotřebována na trávení, je najednou dostupná a přístupná právě k očistě a k uzdravení těla. And perhaps some of you have tried to do a detox program or a cleanse, or something, perhaps a lose weight program or something like that, and have found it difficult. A možná už jste někteří z vás zkusili nějaký detoxikační program, nějakou očistu nebo alespoň nějakou dietu. A asi jste přišli na to, že to bylo docela těžké a náročné. Or you've tried to do a fast for a few days. A juice fast or even a water fast for 3 or 5 days, and are found really difficult, especially because of the activity that we're engaged in modern life. A možná jste zkusili očistu z džusy, pít jenom ovocné šťávy nebo zeleninové šťávy, nebo možná jenom samotnou vodu po 3-5 dnů. A zjistili jste, že je to náročný úkol v tom vytrvat, zvlášť když na nás moderní doba klade tolik požadavků. And to do without, when we're surrounded by, let us call it temptation continually, if our family members aren't on it, or if we walk down the street, or if we turn on the TV, it makes such things very difficult and challenging. A zvlášť pokud jsme neustále obklopeni tím prostředím, které nás svádí. Tedy stačí se rozhodnout pro půst a jít po ulici kolem obchodu s potravinami. Nebo žít v domácnosti, kdy ne všichni jste se rozhodli pro půst a ostatní členové rodiny normálně jedí. Nebo si jenom zapnete televizi a zjistíte, že je tam znovu spousta jídla. Tak je to velká výzva a může to být velmi obtížné.
Or maybe you've never done those things just because the very thought of them has stopped you even having any inkling to kind of do it. A možná jste se do toho ani nikdy radši nepouštěli, protože už jenom představa toho všeho byla až moc velká výzva. So what I want to talk to you about is a very particular Ayurvedic cleanse. A chci vám povědět dneska o velmi specifické ajurvédské očistě. Ayurveda is such a beautiful understanding because it doesn't try to remove us from life, it wants us to engage in life. Ajurvéda je úžasná moudrost, úžasná věda, která se nás nesnaží oddělit od života, ale naopak nás do něj zapojit plnohodnotně. So what Eva and I are here to talk to you about tonight is what we could call is a mono fast or a mono diet. This means that we just have a very, very simple diet. In fact, really just eating one thing for a period of time. But we can eat as much of this one thing as we like. So in this way, it's not a fast. A to, co vám chceme dneska s Timem tady představit, je vlastně jednodruhová očista. Jedná se o to, že jíte vlastně jenom jednu jedinou věc, velmi, velmi jednoduché jídlo, ale můžete ho jíst jakékoliv množství chcete. Tedy to není půst jako takový. I spent a couple of months in Mumbai in India at an Ayurvedic clinic in 2012 or 13, where they really advocate this as the central core of their whole healing process. Strávil jsem měsíc na ajurvédské klinice v Bombaji v roce 2012-13, kde tam opravdu tuhle jednodruhovou vlastně očistu měli jako klíčovou praxi pro uzdravení. You know, and the simple representation of it is we're on a fast or a mono diet of mung beans, which is the little green bean quite readily available in most health food stores around the Czech Republic. A klíčem vlastně téhleté naší očisty je... I'm sorry for that. Klíčem této očisty je jednodruhové vlastně očisty, jsou malé fazolky mungo. Je to taková ta zelená maličkatá fazolka, která už je velmi dobře dostupná ve většině zdravých výživ po celé České republice. So what it is a really surprisingly delightful tasting soup where the mung dal is mixed with lovely Indian spices like ginger and cumin seeds and turmeric, and we make that as our staple, and we eat basically that as our main source of food for the period of time, which might be 5 to 10 days. Jedná se tedy o tuhle fazolku mungo, ze které se uvaří velmi lahodná, překvapivě velmi lahodná polévka, obohacená o příjemné indické koření, jako je zázvor, římský kmín, kurkuma. A tahle polévka se vlastně stane hlavním zdrojem potravy po určitou dobu, po určitý čas. Ať už je to 5 dní nebo 10 dní. The recipe is designed with the spices to give complete satisfaction to the tongue, as well as all the nourishment that the body needs, but very simply, so that in the same as doing a fast is the body knows, oh, I've just got this simple diet coming in, I've got this extra time to kind of clean. Ten recept na tu polévku je navržen tak, aby uspokojil náš jazyk.
Takže je vyvážený tak, aby jazyk byl spokojen s tím, co přijímá. Zároveň to není půst jako takový, ale je to dostatečně jednoduché jídlo, aby tělo nemělo tak velkou práci s jeho strávením a zároveň mělo dostatek energie právě na to vyčištění. There's two great times of year to do a cleanse where we get the support of the laws of nature. The spring clean in spring and also an autumn clean after the excesses of summer. A jsou dvě velmi příhodné doby na to, kdy podnikat právě očistu těla, kdy celá příroda nás podporuje a je tomu nakloněna. A to je právě jaro, jarní očista a podzimní očista, kdy se mění to počasí a to teplo léta se postupně mění v ten chladný podzim. You know, just like our houses have been closed up for the winter, it's nice to open the doors and to clean out the cupboards and to bang the carpets and do all of that. We need to do the same thing with our body. Stejně tak, jako když jsme přes zimu měli uzavřený dům a přijde jarní období a rádi větráme. Máme tendenci uklidit, vyvětrat, otřít, umýt okna, tak s tělem je dobré udělat to stejné. Trochu ho provětrat a přinést tam ten čerstvý vzduch. And the same after the summer. All of those wonderful parties, you know, all of those extra few glasses of wine, that particularly delightful cheesecake that they made just round the corner that I had a slice of most days, etc. After the excesses of summer, also it's good to have a cleanse. A stejně tak je to v létě, kdy všechny ty párty, všechny ty dobroty, které jsme si dopřávali, tu extra porci toho úžasného cheesecakeu, který dělali hnedka za rohem v té naší oblíbené cukrárně, kam jsme chodili třeba vícekrát, než bylo by zdravé a možná dobré, tak potom všem v létě po tom užívání si je dobré také tělo připravit na zimu a dopřát mu trošku odlehčení. Perhaps you might say, but I feel good. You know, but why do I want to do a cleanse? A možná řeknete, ale já se cítím úplně jako dobře, zdravě, proč bych tedy měl dělat očistu? And I say to you, maybe you could feel great. Maybe you could feel radiant. You know, how good do you think it's possible to feel? A já vám na to řeknu, cítíte se sice dobře, ale co kdybyste se mohli cítit úplně skvěle, báječně, úplně zářivě, prozkoumat možnosti, jak moc dobře se můžete ještě cítit, jaká je ta nejvyšší úroveň toho cítit se skvěle. Or maybe you've got a health intention, you know, something that you would like to change. A možná máte i zdravotní záměr, nějaký zdravotní neduch, který byste rádi změnili. Perhaps you're a few kilos or more overweight and you can feel it, that it's not comfortable. Možná máte několik kilo navíc, kdy už sami cítíte, že vám v tom není pohodlně v téhleté váze. Maybe you're just starting to feel, you know, pain in the joints, or the body is feeling kind of uncomfortable. So when you wake up in the morning, you've got to get out of bed and start moving because you feel uncomfortable. A možná vás tak nějak bolí klouby, tělu není pohodlně. Když ráno vstáváte, tak se musíte hned protáhnout, začít pohybovat, protože se tělo cítí stuhle a není vám v tomhle stavu dobře. Or maybe you just find that, you know, your digestion is it's not as reliable as it used to be. You know, you feel uncomfortable after certain foods, that you don't go to the toilet regularly. Any of these symptoms are very good reasons to do a Hmong cleanse. A možná je něco v nepořádku s vaším trávením. Možná vám nedělají dobře některá jídla a potraviny, které dříve byly v pořádku. Možná nechodíte pravidelně na toaletu. Možná
cítíte, že byste mohli i v tomhletom směru udělat nějakou změnu. A všechny tyhle ty symptomy, všechny tyhle příznaky jsou velmi dobrým důvodem pro to, proč se pustit do očisty. Of course, if you've got any serious health problem or experience, you should consult your health practitioner to make sure it's appropriate for you. But it's my experience that this Mun cleanse is very, it's thorough, but it's very gentle and doesn't seem to be in any conflict with most health conditions. Samozřejmě, pokud máte nějaký vážný zdravotní problém, je dobré nejprve konzultovat s lékařem, zdali se do něčeho takového pouštět, ale z Timových dlouholetých zkušeností vyplývá, že tento konkrétní druh očisty je velmi účinný, ale zároveň velmi jemný a šetrný a nevyvolává konflikt s většinou nemocí nebo závažných onemocnění. And the very beautiful thing about it is that we don't have to withdraw from life to do it, like most detox problems. We may get a little bit of a headache if we're regular in having coffee, or we have a glass of wine or beer every day, and I'll be requesting that we give those up. We might feel a little bit uncomfortable from that, but otherwise we've got the energy to do everything that we need to do. We can continue to work and cook for our families and do all the things we need to do. A zjistíte, že tato očista vlastně není potřeba, aby jsme přestali žít, aby jsme přestali dělat to, co normálně děláme. Možná zjistíme, že pokud pijete pravidelně denně kávu nebo skleničku vína nebo pivo, tak při očistě budete požádáni, abyste to vynechali, abyste toho na nějaký čas nechali a možná zažijete únavu nebo lehkou bolest hlavy. Ale jinak se nic dramatického vlastně neděje. Člověk může procházet touto očistou a normálně fungovat. Má energii chodit do práce, má energii vařit pro rodinu, být s rodinou a dělat další zájmy a věci, které běžně dělá. A má na to dostatek potřebné energie. Tedy to není půst, který by nám energii velmi ubral, ale naopak je jí stále dostatek i na to žití. And in the design of it, the one part where we might, in the middle of it, where we might feel, a little bit weak or a little bit more restful, then we've designed that to be on a weekend, when most people, can be at home and we don't have at least those work demands upon us. A ta očista, ten program celý té očisty je navržený tak, aby v době zhruba uprostřed toho programu, kdy se můžeme cítit trošičku unavenější a nebo mít tendenci více odpočívat, tak aby tenhle čas byl v době víkendu, kdy většina z nás má tu možnost dopřát si více odpočinku a alespoň ten požadavek na to jít do práce a pracovat tam není a můžeme si dopřát ten čas pro sebe. My best friend went on this after a bit of a health scare, after a night in hospital. Over that 10 days, I think he lost 8 kilograms of weight, all pain in his joints disappeared. And he said he woke up one morning just feeling so good lying in bed that he just lay there enjoying himself. Můj dlouholetý přítel, který se mnou podnikl tuto očistu, po noci, kterou strávil v nemocnici, po výrazných zdravotních problémech, kdy ho bolelo celé tělo, se prostě pustil do této očisty a 10denní očisty. A hlásil mi, že zhubl 8 kilo, přestaly ho bolet všechny klouby a že se jednoho rána prostě probudil a cítil se tak úžasně, tak báječně, jenom tím, že ležel v posteli, že zůstal v posteli a jen si užíval toho, že leží a je mu skvěle. You could do this on your own and we'll gladly offer you the information and the protocol.
to do on your own. But what Eva and I are offering is 10 days of daily support through this 10-day program. A samozřejmě tu očistu můžete dělat sami, kdykoliv budete chtít, kdykoliv na ní budete mít čas. My vám velmi rádi poskytneme všechny potřebné informace k tomu. Ale to, co vám s týmem nabízíme, je 10denní program, kdy od nás budete mít plnohodnotnou podporu každý večer, abyste procházeli tímto procesem v klidu a s podporou nás obou i té skupiny, která se do toho pustí. I've just run one of these here in Australia, and I just want to read you a couple of responses at the end of the course. A nedávno jsem právě vedl takovouto online vlastně očistu, protože i v Austrálii mají stále velmi přísná nařízení, karanténní nařízení, nesmí se scházet vůbec. Tedy tím vedl tento program online v Austrálii a chce vám přečíst teď několik zpětných vazeb. Says, thank you for this support during the cleanse. Říká, jeden účastník píše, děkuji za úžasnou podporu v rámci té očisty. I don't think I would have made the 10 days otherwise with such enthusiasm. Nemyslím si, že bych sám zvládl těch 10 dní očisty s takovým nadšením a s takovým elánem. Sharing experiences in the group has been inspirational. Sdílení našich prožitků a zkušeností ve skupině bylo nesmírně inspirativní. I'm feeling the benefits of this time with increased energy and clarity. Patricia, yoga therapist, Sydney. Patricia, jogová terapeutka, lektorka, píše, že za těch 10 dní zažila obrovský příliv energie a jasnosti. Here's another one from Nicole in Melbourne. A další, Nicole z Melbourne. What an incredible day. 10 days on Tim's guided Hmong cleanse. Jaké úžasné dny pod Timovým vedením s Hmongovou očistou. The simple cleanse as a newbie, meaning, you know, a first timer, was so delicious and so satisfying and easy. Pro nováčka, jako jsem já, bylo těch 10 dní na Hmongové očistě tak snadných, tak lahodných a tak skvělých, že jsem si to moc užil. I got the reboot that I was looking for. You know, reboots like rebooting the computer. You know, zažil jsem úplný restart celého těla, jako když restartujete počítač a všechno se tak jako hezky nastartuje a oživí. And discovered so much more. A objevil jsem toho ještě mnohem více. New tastes, sensations and a sense of calm, strength and balance. Objevil jsem nové chutě, nové pocity, nové pocity klidu, vyrovnanosti a spokojenosti. Tim's support and wonderful energy created a safe and fun space. Timová radostná a podporující energie vytvořila opravdu šťastné prostředí, bezpečné prostředí pro to projít očistou. For the group to share and enjoy the experience together. Thank you, Tim. Abychom se mohli scházet ve skupině a sdílet i své poznatky a zážitky. Děkuji, Time. You know, from my own perspective, you know, the 10th day when we were talking together, I was extremely moved by the depth of gratitude and the feeling of change that people experience through this 10-day process. Víte, moje osobní zkušenost s tím, když jsme 10. den spolu sdíleli zážitky ve skupině, byl jsem překvapený tou hloubkou vděčnosti, kterou lidé měli a tou mírou opravdu niterných prožitků a velké změny, která se v jejich životech za těch pouhých 10 dnů udála.
as well as being qualified in this, I've done this cleanse many times myself and have supported many people through it. So if you choose to join us, you will be very well supported. A abyste jenom byli uklidněni mojí kvalifikací, sám jsem tou očistou prošel už mnohokrát za svůj život a vedl jsem už a doprovázel jsem při ní mnoho lidí. Tedy pokud se rozhodnete k nám přidat, vězte, že o vás bude dobře postaráno. Especially if you've never done anything like this before. Zvlášť pokud jste ještě nikdy žádnou takovou očistu nepodnikli. And you can do it from 5 to 10 days. You can even start off with 5 and going, that's all I can commit. But I had a few this last time who got to the 5 days and said, I'm going to go the whole way. This is good. I'm safe. I'm really feeling the benefits. A můžete se rozhodnout zatím pro 5 dnů. 5 dnů je tolik, kolik tomu chci prostě dát a uvidíte. Z mé osobní zkušenosti teď z posledního kurzu je, že mnoho lidí to udělalo takhle, 5 dní, víc tomu nechci dávat, ale po 5 dnech se cítili tak dobře, že řekli, jasně, tohle je pro mě bezpečné, tady cítím, že to má pro mě užitek, že je to dobré, tak to zvládnu celých 10 dní. There's an amazing experience of satisfaction while we're on the cleanse. And I remember one mother saying she even cooked pizza for her and her family, made the whole thing and served it to her family, and yet felt completely content to watch them eating it while she had her bowl of mung soup. A víte, je v tom obrovský hluboký pocit uspokojení a spokojenosti, který se dostaví vlastně v rámci té očisty. Pamatuju si, že jedna maminka sdílela s námi svůj zážitek, že jeden večer vařila a pekla pizzu pro svoji rodinu a říká, že si to tak moc užila, tu přípravu jídla, to, že jim to naservírovala, to, že společně seděli u té večeře a ona měla tu svoji misku mungové polévky a byla s tím úplně spokojená a šťastná. You will be requested to give up, many of the habits that we're used to. Požádáme vás, abyste opustili mnoho zvyků, na které běžně děláte. Tea and coffee. Čaj a káva. Alkohol. Meat. Maso. Sugar. Cukr. Oh my God, what's left? Co mi zbyde, Ježíši? I'll tell you what's left. Řeknu vám, co zbyde. Mung. I can assure you it's surprisingly satisfying. I had such a range of people doing it. Můžu vás ujistit, že i tak to bude velmi uspokojivé jako jídlo a ukázalo se to i pro velkou škálu lidí, že tím byli mile překvapení, jak dobré to je. There's some preparation for you to do. There's some shopping for you to do. There'll be a little bit of thinking to inquire, why am I doing this? Mm-hmm. Which we will send to you if you request it from Eva. Bude tady určitá příprava, kterou budete muset podniknout ještě předtím. Pošleme vám seznam věcí, které je dobré mít doma, které si budete potřebovat koupit na tu očistu. Požádáme vás také o záměr, se kterým vlastně tu očistu podnikáte, jaký je váš důvod a pokud se rozhodnete se k nám připojit, tak já vám všechno tohleto pošlu na e-mail. But Eva's been able to source it all and will be able to guide you on where to get some of the special herbs that you need to support and where to get the spices. A já samozřejmě vám velmi ráda doporučím zdroje, internetové obchody, kde můžete sehnat speciální bylinky, koření, které budete potřebovat na tu očistu. And we will have a meeting before the cleanse on the Sunday night
where I will get you prepared, and then the cleanse will start on the Tuesday and will then run for 10 days. Celá očista vlastně začne setkáním v neděli, jedno nedělní ráno, kdy si popovídáme přesně o tom, jakým způsobem to všechno bude probíhat, co nás čeká, jak to bude konkrétně vypadat. Samotná očista potom začne hned následující úterý a od toho úterka budeme pokračovat po 10 dnů. I'm very confident in saying that apart from learning Vedic meditation, which is the core of my teaching practice, as many of you know, perhaps, but to change our habits and move towards a higher level of health than we're currently experiencing, this is one of the most sustainable and effective ways to do that. And Eva and I are offering this to support you in that movement. Můžu s velkou sebedůvěrou říci, že kromě, nebo vedle mé védské meditace, což je vlastně klíčová moje úloha životní jako učitele védské meditace, mnozí z vás možná to víte, znáte, praktikujete, tak mohu říct a s důvěrou říci, že tato očista je nejspolehlivější, je velmi spolehlivá a velmi účinná ve zlepšení našeho zdraví a v tom, abychom se pohli k ještě lepšímu vlastně životu, k vyššímu uvědomění a vůbec ke změně našich starých zvyků a návyků. A pokud se rozhodnete se k nám připojit, tak budete mít naši plnou podporu. And doing it in a group and creating this community for the 10 days will really give you the emotional nourishment and support to be able to go through this as a group and as a community. A tím, že podniknete tuto očistu v rámci skupiny, v rámci určité komunity, tak vězte, že dostanete i velké emoční vlastně potěšení, velkou emoční výživu té skupiny, toho sdílení, té podpory. And Eva and I are offering this on a contribution basis. You know what that means is that you contribute to us just what you feel is appropriate for you, and you can do that before, during, or after the cleanse. The contribution is absolutely in your hands. A společně s týmem nabízíme tento celý program na základě vlastně dobrovolného příspěvku. Co to znamená je, že je úplně čistě na vás, jakou částku zvolíte a budete chtít přispět, jaký význam a jakou hodnotu pro vás tento čas, tato očista bude mít. Ať už se rozhodnete přispět předtím, v průběhu, anebo až po závěru celého programu, je to čistě ve vašich rukách, kolik můžete, kolik chcete, kolik cítíte, že je pro vás vhodné dát a přispět. Je to čistě na vás. So I'm just going to leave it to Eva to just give you a few of the details, and then I'll just say a couple more words at the end. Tim mi teď předal slovo, abych vám ještě řekla více podrobností, co se týče časového harmonogramu a konkrétních termínů. Celá očista, ten úvod, to nedělní setkání je naplánované na 11. října v 10 hodin dopoledne. Bude to zhruba hodinku a půl setkání, kdy právě zjistíme a dozvíme se ten konkrétní průběh. Už budete mít ode mě všechny podklady, co mít nakoupeno, co mít připraveno, a v tu neděli si už přesně konkrétně řekneme, jakým způsobem to bude vypadat a jakým způsobem budeme pokračovat dál. V úterý 13. října bude vlastně začátek očisty, bude první den, první mungová polévka, večer se setkáme
časy těch večerních setkání na Zoomu ve skupině vám samozřejmě pošlu vám každý večer odkaz, abychom společně sdíleli ten den, co se děje, jakým způsobem to probíhalo, jestli jsou nějaké zádrhele a podobně. Tady to bude dobrovolné pro vás se připojit a mít tu podporu skupiny, anebo pokud vám čas nedovolí, tak samozřejmě to není nic, co byste museli využívat. Je to čistě dobrovolné a ta setkání budou buď se mnou, anebo i společně s týmem. Budeme tady pro vás oba dva. Tedy začneme 13. října v úterý po 10 dnů. O víkendu 17. 18. bude právě ta taková jako nejintenzivnější fáze, ale v neděli dopoledne se potkáme s týmem. Bude to taková delší přednáška, delší setkání, kdy tým ještě poví i o duchovních vlastně účincích očisty, o těch všech benefitech, které nám to může přinést, o určité úrovni vědomí, kterou tím můžeme možná také probudit a získat. A zakončíme očistu zase společně, budeme pokračovat v těch večerních setkáních. So if some part of you has desired change within you, and yet whatever that change may be, pokud si některá částečka ve vás přeje změnu, jakoukoliv změnu v jakékoliv oblasti, and have just wondered how to begin, then this is it. a tak jako zvažovali, jak vlastně s tou změnou začít, jak ji prostě postupně realizovat, tak toto je přesně ta chvíle, toto je ten moment, toto je ten způsob, jak to odstartovat. You know, just without banging my own drum, but to look at myself as an example, you know, I'm 66 and a half years old. A aniž bych sám sobě přihříval tu polevčičku a chtěl vás jako přesvědčovat a přemlouvat, tak já jsem ten živoucí vlastně důkaz fungování očisty, protože Timovi je 66,5 let. I'm proud of every half year, you know, even after so many. Jsem pyšný na každý půl rok. I po tolika letech jsem pyšný na každý půl rok, který mi přibývá. You know, the last time I went to a doctor was 2010. Was in Prague actually to have a small bit of shell that had buried itself into my foot. Naposledy, kdy jsem viděl doktora bylo v roce 2010 v Praze, kdy se mi v noze zasekla taková jako kousek prostě mušle nebo něčeho v chodidle. And it was 5 years before that I'd been to one. A předtím 5 let, kdy jsem byl vlastně u doktora. You know, I've just finished painting my house on my own. I've got all the energy that I need. Still my body is very, in fact, in some ways I'm healthier now than I was when I was 40. A právě jsem dokončil výbalbu celého mého domu, tedy mám stále dostatek energie a určitým způsobem se moje tělo cítí mnohem zdravější a spokojenější než ve 40. Ayurveda and particularly this cleanse is a great way for all of us, you know, to move in that kind of direction of health. And I hope that if it's useful, you will join us. Mm-hmm. Ayurveda a zvlášť konkrétně tahleta očista je úžasný způsob, jak zlepšit kvalitu života a zdraví. A věřím, že pokud vás to alespoň trošku zaujalo, že se k nám připojíte. So write to Eva to get the details, to consider it, and you know, take it from there and join us if it's useful. Napište mě, pokud vás to zajímá, napište mi na e-mail, já vám pošlu podrobnější informace k tomu, abyste to všechno mohli zvážit a abyste se potom mohli rozhodnout, zda se připojíte a využijete této možnosti. And I look forward to meeting you on Zoom. A já se moc těším, že vás všechny potkám na Zoomu.
anything else for you to say, Eva? I think that's it. And I say, nashledanou. A tak Tim říká nashledanou.